Dnešní rozhovor bude trošičku netradiční. Je to s reprezentantem České republiky, Václavem Pilařem. Václave, ahoj. Ahoj. Nebudu se tě asi ptát, jak se máš, jak vypadá tvůj zdravotní stav, nejdřív fanouškům řekni. Můj zdravotní stav vypadá tak, že v úterý mě čeká předoperační vyšetření a ve středu asi ráno někdy operace. Takže budu věřit, že ta operace dopadne dobře a já vlastně se vrátím co nejdřív na hřiště. Musím předeslat, tento rozhovor je nejvíc pozdravu tobě, popřání, hodně zdravíčka, takže to je jenom před tím rozhovorem. A teď už k první otázce. Posílá nám ji Jana z Hradce Králové, která píše: zprvu bych ráda poděkovala těm, které napadlo uskutečnit tento rozhovor. Pokládám to za výborný nápad a cením si toho, že klub na Vaška nezapomněl. Stejně jako on na klub. Ráda bych vzkázala: ahoj Vašku, nechci mluvit zahodlouze o tom, jak lituju toho, co se ti stalo, a tak dále, a tak dále. Pak tady to přeskočíme a už je tady otázka. Uvažoval bys o dalším angažmá v zahraničí, kdyby tě v trenér Magat nechtěl? A co třeba návrat do Viktorky nebo dokonce do FC Hradec Králové? Vylučuješ to do budoucna, tyhle možnosti? Tak pro mě teďka prioritou je se uzdravit a v tom Wolfsburgu se prosadit. Já si furt věřím a věřit si budu, protože chci to furt to angažma v Německu chytit za pače si a chci tam hrát. Dobře, Jana ti ještě vzkazuje: drž se a Hradečáci stojí za tebou. Jo, samozřejmě ještě nedodávám, že bych se nikdy nechtěl vrátit, nebo neříkám, že je pro mě něco krok zpátky, ale pro mě je teďka priorita prostě se uzdravit a hrát třeba ve Wolfsburgu. Takže děkuji za první odpověď, pak příznivec Dan položil tuto otázku. Vašku, jaký je tvůj dojem z Wolfsburgu? Co město, co trenér a spoluhráči? Co kouč Magat je opravdu takový, jak o něm píší noviny? Díky za odpověď. Magat je hodně tvrdý. Tu přípravu, co jsem pod ním zažil, byla extrémně těžká. Ale já jsem ji přežil ve zdraví, protože zase těžká, ale dělá se tam všechno, veškerý cviky na zpevnění a dobrá rehabilitace, takže všechno tam je zase tak nějak vyvážený. A mě spíš mrzí to, že jsem celou tu přípravu zvládnul ve zdraví a stalo se mi tohle zranění, v tom jsem špatný spíš. Tak děkuji za odpověď. Pak je zde dotaz od Pavla. Sleduješ španělskou ligu? Fans Dvůr Králové ti přeje brzké uzdravení a aby ti to dopadlo dobře, brzký návrat na trávník. Tak sleduju dnešní španělskou ligu, fandím Barceloně, koukám i na zápasy Realu Madrid. Jsou to zápasy přesně podle mého gusta, takový živý zápasy v rychlosti. Teďka, když ještě neberu jenom tyhle dva velkokluby, vemu teďka to Atletico Madrid, když hrál s tím Chelsea zrovna, kdo to viděl, tak musel říct, že to Atletico předvedlo vynikající výkon a bylo asi někde jinde než i Chelsea. Takže výkon španělských týmů se mi strašně líbí. Díky za odpověď. Fanoušek Janí se ptá: dobrý den, když už Vašek povídal, že odpoví na všechny otázky, mohl by mi odpovědět, kde by bylo možné sehnat jeho dres? Někde poblíž Hradce Králové, prosím. Děkuji mnohokrát a přeju krásný den. Tak jestli bude chtít sehnat dres Wolfsburg nebo jakýkoliv, ještě já mám doma ještě nějaký z Plzně, i z Hradce mám, tak samozřejmě z Wolfsburgu dres sehnat taky na klubu a nebo pak rovnou asi u mě, no. Dobře, díky za odpověď. Příznivec Martin ti přeje brzké uzdravení, hodně trpělivosti s rehabilitací a chuť do fotbalu a chtěl by se zeptat, co by si doporučil v tomto období Tomáši Malinskému, kterému se přihodilo také toto zranění? V tomto věku je to určitě nepříjemné. Ještě jednou vám oběma přeji brzké uzdravení a návrat na zelený paži. Takže co bys tomu Tomáši Malinskému, hráči FC Hradec Králové, vzkázal? Vzkázal bych mu, je to hodně nepříjemné, když se mu tohle vlastně stalo a já to nikomu nepřeju. Přeju, ať všichni hráči jsou zdraví, protože když je hráč zdravý, tak může se vlastně plnohodnotně věnovat jenom sobě, výkonu a říkám, v tom fotbale je zdraví nejdůležitější a přeju mu. Já ho vlastně potkával teďka v Praze ve Vysočenech, tak jsem se s ním bavil a
a přál jsem mu, říkal jsem mu, že to bude dobrý, že v klidu, že jenom teďka přijde o nějaký čas, ale že pak bude silnější psychicky. Přeju mu, aby se brzo uzdravil a nic nezabalil, protože ho přece neskolí nějaký zranění. Další dotaz je od Fandy Tomáše, ten tě zdraví a ptá se: Václave, co říkáš na výkony Převýšova v ČFL a samozřejmě ti také přeje brzké uzdravení, takže co Převýšov? Tak já na Převýšov jdu jenom, když můžu, teďka vlastně jsem ho viděl poprvé, až když tady pískal pan Šedivej, takže nemám nikdy čas ani na Převýšov se koukat, když jsem třeba ve Wolfsburgu, tak to vůbec ne. Vím jenom to, že teďka hraju ČFL, je to vesnička 300 obyvatel, takže i ty lidi sem chodí z okolních vesnic se tady opřít, o zábradlí, je to takový i pak fotbalový prostředí, že to tady docela jako hučí a jsem tady doma, tak občas se podívat dojdu. Další dotaz je obdobného rázu, zda sleduješ výkony od roku FC Hradec Králové? Sleduju určitě Hradec. Koukal jsem na ně třeba i na nějakých onlinech a mám tam furt spoustu kamarádů, takže jim přeju, aby se jim dařilo dál. Teďka věřím, že v neděli zvládnu nejbližší zápas doma s Brnem a že se jim bude dařit hlavně bodově. Uhum. Další dotaz je na postup či nepostup Viktorky Plzeň ze základní skupiny Europa League. No, tak na tom zápase jsem zrovna byl, kdy s Lokerenem doma postoupili. Měli to těžký ten zápas, ten Lokeren byl takovej dobře vzadu organizovaně připravený a neměli to těžký kluci z Plzně, ale zvládli to a to je nejdůležitější, že vlastně máme dalšího český manšaft vlastně v té evropské lize a to je pro český fotbal výborně a hlavně si to zasloužili. Další dotaz od Pavla z Hradce, zda ve Wolfsburgu v kabině je také nějaký ten Pavel Horvát, jestli tam je taky taková sranda, jestli to vůbec bundesligový mančaft připouští takovýhle hráče. No, tak tam není Pavel Horvát žádný. Ten je asi jenom jeden. A propos, jsi s ním v kontaktu? Zavoláte jsem s ním v kontaktu, jsem. A jsem rád, že když jsem přišel do Plzně, že mě vzal mezi sebe a furt takový ten vztah mezi náma pokračuje. Já jsem teďka byl na štívi, tak jsem rád, že takovýho super fotbalistu a i člověka znám. Tak jo, děkuju. Teďka to bude trošičku delší. Je to dotaz i s přáním od Lady Rindový. Takže dobrý den, moc vás zdravíme a držíme pěstí, ať se plánovaný zákrok podaří a můžete se co nejrychleji vrátit za zelený pažit. A mám doma vašeho nadšením velkého a postavu a věkem 6letého malého fanouška Lukáše. Kam je možné napsat o vaší fotografii s autogramem? Zkoušela jsem to už loni do Plzně i na kontakt, který jste udával při jednom z rozhovorů, ale bez úspěchu. Chtěla jsem mu dát váš autogram nejdříve k Vánocům, pak narozeninám, ani jeden pokus mi nevyšel. Tam je úsměv. Má spousty podpisů minulých i současných hráčů Hradce i s velkým plakátem, dres s vaším číslem, který nosí na každý domácí zápas Hradce a má ho vystavený nad postelí. Každou vaši fotografii, kterou najde v novinách, si pečlivě vylepuje do sešitu, ale váš podpis s fotografií mu ve sbírce schází. Teď mám další šanci, která doufám, že mi vyjde a udělá mu velkou radost. Jinak vám přeji hodně zdraví a úspěchu, jak ve fotbale, tak v soukromém životě. Jste zkrátka, jak říká náš Lukáš, dobrý borec, který umí suprově hrát fotbal a jen škoda, že už ne za Hradec. Takže Vašku, kam na podpis? Tak teďka věříte tohletou vlastně nebo tímhletím směrem, že tu fotku bude mít a že teďka vlastně sjedu domů a tu fotku jí dám. Takže my můžeme paní Rindové zkázat, že tak. Fotografii s podpisem bude na marketingovém oddělení FC Hradec Králové. Vašku, 10 minut je za námi, my ti přejeme ze srdce hodně štěstí při té operaci, zdraví a ať se brzy vrátíš na zelený paží. Takže děkujeme za rozhovory, za fanoušky. Děkuju vám, přeju to samé.